Ahoj, já jsem Bubák. Již dlouho jsem trpěl spalujícím žárem. Za to horko, co tu vzniklo, mohou jistě lidé z povrchu a nikoliv příroda. Rozhodl jsem se pro radikální řešení na záchranu tohoto léta a prázdnin. Už se to nese. Krištofe! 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 Jak to, že nikdo nehlídá Krištofa? Kde je? Krištof už zase utekl, už mě s něho klepne. Tak vy už máte zbaleno na tu vaši skautskou dovolenou. To je jediné, co máte v hlavě. Neplníte si svoje povinnosti, tu dovolenou vám ruším. Cože? Paní primářko, to nemůžete, děti na mě čekají, kluci už jsou na tábořišti. To je váš problém. To jste si měl ale rozmyslet dřív. I když můj kluk by s váma na ten tábor stejně nikdy nejel. Téma takové věci není. No to mám taky štěstí, že? Tomu je nejlíp doma u maminky.
Hej, kdo je tam? Tady já! Uměčku. Takže površáci a jezercáci. Je to snadné, vytáhneme ho 1, 2. To dáme i ve 2. Uvázat další smyčku mi každý ježek. Moment, co když ho nechceme vytáhnout? Ty nevíš, kdo tu velí, když tu není vedoucí? Ráci jezeřáku a površáku. Vy površáci jste tu jenom 2. Nebo vidíš tu někoho jiného? Vyfotím ho a pošlu jeho rodičům, co když je nebezpečný. To bys tu nejsi pak musel mít signál. Hej, cizinče, jsi nebezpečný? Utekl jsem, ale chci se vrátit a chci být hodnej. To dál nebudeš, teď si náš zátec. Co máš pořád za problém, úhoři? Si ho vyjeseš a neotravuj s tím nás ostatní. Si myslíš, že jsi vedoucího mazák? Čupakabro přines sedák a lano. Nevím, jak se jmenuješ, ale budeme ti říkat Bubák. Zabavuje se. Příprava na nástup. Tabore, pozor. Zvláštní hled. Bratře vůdče tábora, tábor je připraven k zahájení tábora. Vlaková čito, pochodem chod. Vlaková čito, vlajku styč. Junáci zůru voláden, luk květen kývá orosem, sluníčko blanky ten bílý, před námi pojď vede cílí. Junáci zůru voláden, junáci zůru voláden. Pusťte mě domů, to vám moje mamka nenaruje. Ona semka dojde a začne mě hledat. Tady na který míří kamera, jo? Takže tady tyhle ty zhruba. Takže náš? Co jste to udělali? Zajali jste vyvoleného. To nemůžete. Odplata vás nemine. Co to tady máš? To je čaringa na přivolání deště. A proč bys měl připovávat déšť? Vysvětlím vám to. Když jste přišli vy a překazili můj původní plán hledat vodu, rozhodl jsem se vybudovat meteorologickou stanici s čaringou na přivolání bouře.
čím to je? Co to děláte? Nejde mi to! Prosím! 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 Nejde mi to! Prosím! Prosím! Může, zmizí. No, jdi po! Jako co, nebo to jo. Jedem, akce. Štíl! Co mám dělat? Jo, já jsem Co budete? Výtah to na nikam nevede, stal utopíme. Tohle není video. tak jsme vás zmočili, bylo jako ostatní. Hej borci! Dejte to zpátky a teďka tak jako, že vám jde o život. Jo? A znovu! A jdem! Kdy už tam budem? Boha, kam to vede? Vůbec nevím, kde jsme. Ježišmarja, ta navigace je ničemu. Já mám hrozný hlad. Já bych si dal třeba steak s ranolkama. Ježíš, buď ticho. Máme málo jídla, musíme šetřit. Snad byste nevěřili, že by malý kluk dokázal vyvolat bouřku, na to jezerní příšeru. To je úplně nemožné. Pojďte! Lipový! Už ne. Vy si je tady nechali. Normálně jsem, kámo, včera umíral, to byla libovka. Už se chyde. Tak to doklad. Tak jedem! Potkané! Rychle!
Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli je mrož jezerní zvíře. You take that, My tě zachráníme, kámo! Zachraň ho! Zachraň ho! Ne! Ale ne! Mě zachránil. Hádej. Říkám ti, že se ti to jenom zdálo. Vykašli se na to. Kdybys namontovala ty nový světla, tak bys to taky viděla. Vypadalo to přesně jako můj kluk. Víš, on je vlastně na nějakým tom táboře. Dobře, ještě jednou to objedeme, ale pak už jenom zpátky na základnu. Kamzíku. No co, budíček jako každé ráno. Ty si se děláš srandu, zase rostvička. Poznávám to tady podle těch smrků. To nejsou smrky, ty čupakabro, to jsou vrby. Pomáci! Holky, neutíkejte! Takhle nás nikam nepustí, musíme něco vymyslet. To nás chci vidět. Cože? Prosím, nemáte nějaké trička? Trička? Já nerozumím. Šestra! A nechoďte za mnou už. Ach, co ale zlí lidé. Čím starší, tím horší. Počká, ty tady máš otce, ne, ve Výškově? Jo, mám, a co? Že bychom se o něj mohli uslyšet. Jo. Víš co, on je takový záchranář a na nějaký skauty nemá moc čas, takže nevím, jestli by nám pomohl. On je také divný. Jasně, pojďte dál, hoši. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Tak pojďte. No. Tak kluci, včera jsme měli pohotovost. Byla strašná bouřka. To jsem rád, že vás to vůbec neodneslo a neodfouklo. A když už jste tady, tak byste mi mohli pomoct nasekat dřevo a pak bychom si udělali něco k jídlu. Co vy na to? Tak ještě, že vás něco v tom skautu učí. Že jak Jakube neřekneš, co tam děláte. No taky
My moc asi teďka nebudeme dělat, protože se nám rozpadl tábor a hrozí nám, že nám místo klubovny postaví supermarket. Ale prosím tě, tady si postavte na zahradě klubovnu. Jo, fakt? Jasně. Bylo dobrý. Tak děkuju. Jo, kluci. Jo. No co se na mě tak díváte? Nikdy na mě nebyl hodnej. Já mám teďka před vama. A víte co? Teď musíme myslet na našeho vedoucího, jak ho z toho dostat. Kluci, možná za to můžu já. Zase si vymýšlí nějaké legendy. Počkejte, nechte ho domluvit. Já můžu za to, že se takhle pokazil ten tábor. Já jsem vlastně utekl z nemocnice a mě tam měl na starosti váš vedoucí a on kvůli mě nesmí jít z práce ven. Proč jsi vůbec utíkal? Dostal jsem ročního zárocha. To nechceš. Tohle musí být vážně strašná příšera. Je to moje máma. Sloužil bys tak akorát zatlout do země. Už nikdo nikoho zatloukat do země nebude. Zachránil celý život. Zkusím to zachránit sám. Neboj, my ti v tom nenecháme. Jednou jsem se dostal ven, dostanu se jich zpátky. To je jedno, je čas na taktiku a zbraně. Budeš pomsta? Ano. Jo! Scout znamená zvěd, kdybyste to nevěděli. Parku není zrovna moje parketa, ale po loukách skáču od léta do léta. Vyhýbám se střelám od večera do rozbřesku. Rád se vydám na odvahy stezku. Zlo se žene ze všech stran a já vím, že jsem na to sám. Zlo se žene ze všech stran a já vím jen, že jsem na to sám. Super hrdina, jeho boj znovu začíná. Super hrdina, už není sám. Super hrdina, jeho boj znovu začíná. Super hrdina, už není sám. Už není sám. To je zase ta bubáková morzávka. Nechali jste venku u hoře. Tak, hoďte ju na sál, já si jenom odskočím. Pojď. Kde jsou zase? Že jsme tady měli mít sraz? Ale tady cítím nějaký parfém od ženy. Mně se chce nehorázně čůrat. Boha, uhosti, pojď se nevyčuvat do svého otce. No tak běž, prosím tě. Obvážím tě tak, aby tě i tvoje mamka nepoznala. Co tady děláš? Zvládli jste to na táboře? Ale Jirko, potřebuju od tebe pomoc. Víš, my máme nového člena. Koho? To snad nemyslíte vážně.
Čau, Jirko. Není to tak, jak to vypadá. Pomůžeš nám utéct si kolem velké příšery? Je pravda, že jeho matka je ostrá, ale nemůže utíkat. To není důvod. Je úplně hrozná. Musel utéct. Je to pravda. Ne, ona mě zabil. Chyťte ho! Neboj, to bude dobrý. Akce? Neboj, my půjdeme s tebou. Jo. On nás zachrání před tou bouří, kterou vlastně vyvolá, ale to se neříká. Ty žiješ? Kde jsi byl? Kde byl? Jseš v pořádku? Jseš v pořádku? Dobrý den, paní Bubáková. Já jsem nevěděla, že tak chceš jet na ten tábor s těma chuligánama. Jednou bys o tom mohl, Bubáku, natočit film. Tenhle oheň nás bude doprovázet celý skautský rok. Posaďte se. Poprosím Bubáka, aby přistoupil ke skautskému slibu. A nyní poprosím rádce, aby představil slibujícího. Bubák vstoupil do našeho tábora jako nečekaný příval deštěm. Ale všichni jsme si trošičku zmáčili. Ale díky jeho tvrdé hlavě můžeme Bubáka přijmout do našeho oddílu. A nyní, Bubáku, přejdeme ke skautskému slibu. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe sloužit nejvyšší pravdě a lásce věrně v každé době. Plnit povinnosti vlastní a zachovávat zákony skautské. Duši i tělem být připraven k obraně vlasti a bližních. A přeji ti, Bubáku, na tvé skautské stezce hodně štěstí. Tak. Co, Bubáku? Ježišmarja, málem jsem zapomněl. Bubák je první člen našeho oddílu, který napsal článek do Skauta Junáka. A nyní nám ho může přečíst? Ahoj površáci a jezeřáci. Bouřkový mrak by nebyl bez jednotlivých kapek a blesku, mezi nimi dohromady dopadajících na bezvládné příšerky.
Každá z kapek dopadne trochu někam jinam, třeba i v jiném skupenství, některé dokonce jako kroupy. Ale nakonec stejně všechny stečou do jedné kaluže. Tak já si myslím, že si Bubák určitě zaslouží za svůj článek velký potlesk, protože je jediný člen našeho dílu, který napsal do Skauta Junáka a 3krát umí. Umí. Tak a teďka, kdo chce zůstat u ohně, můžete zůstat a zbytek si odebereme na odpíštění a následně bude pokračovat noční hra, jo? Takže si vemte sebou 3 míčky a sekeru, každej. Borci si schovávají ze slibáku uhlík na památku. Zapadem slunka svit, vymizel z údolí strmen hor. Odpočiň, každý vdost, boží tvor, lesa klín, padl stín. Hasne již vatry zás, svatý mír, kráčí z hor, usíná boží tvor. Teď. Víte, já osobně jsem nikdy nechtěl být princezna na zámku. Já jsem chtěl být drapér na majiku. Říkal něco? Ne. Nějaký ohně? Můžeš. To bylo moc malé výšky. Co to jako je? Jestli někdo ztratí baterku, platí 7 000, tak je to ta výzva, víš? Jo, aha. To nemůžeš takhle na skautu. Co na to říkáš, Humbra? Nechce tam podat ručníky někdo. Daj si tam ty hroby. Ne, stačí. Raní ptáče, dál skáče. Můžem. Já už usínám. To je dobrý, no, ale... Akce. My půjdeme s tebou. Jo. To je těžký hrát na listě. Tak pojď ještě jednou.
Ale ten tón byl dobrý, to se mi líbilo. To bylo jamu, vole, jamu. Chtěl jsem se tě zeptat, jestli je brož jezerní zvíře. Otíku! Ty Jak ty to oh, shit! Ty se žít! Oh. Dobrý. Ještě! Já mluvím pančko! Oh, to je bahínko! Jo, kluci? Takže musíš jít. Matka se o tebe bojí tak, že z toho sama onemocněla. To je skautský film, oh yeah, film, nenapadá mě na to žádnej dobrý rým. Je to pravda. Ne, ona mě zabije. Je to moje máma, moje vědoucí máma, která všechno umí znát. Ale v té betonové trubce docela trpět, když kolem projíždí ten vlak. Au. Ej, vadí ti hrozně, když tady projíždí ten vlak? Jo. Na filovce to logo Killers, no. Tak oni mají takový podobný klip před nějakýma takýma světlama, ledkama. Nevím, který myslíš, že o nich máš spoustu. Taky to. Což Human? Somebody told me. Jo. Tak to mají takhle udělaný. Jo, to vím. Ještě bolí ruka. Netoč mě. Máš to špinavý. Tak teďka byl třeba to na hraně zítřka s tím tohle klizem bylo dobrý. Teďka to jak vycvičit draka. Já jsem si prdnul. Kluci, ven, Luko, ať si nehr, oni si hrajou, ven. Vážený pane režisére, co je pravdy na tom, že ve Vyškově při natáčení vašeho úžasného skautského filmu bylo nalezeno UFO? Co to mám říct, jako, jsme tady na zahradě a najednou přiletělo. Mysleli jsme, že to je další vlak, ale bylo to letadlo. Aha, takže ve skutečnosti to bylo talíř a najednou přistálo a tady vylezli takovýhle marťani a začali na mě útočit. Dobře, tím asi by se vyřešila naše skautská záhada. Děkujeme mnohokrát, televize Nova. My jsme normální. Pozor, levá strana. Toto je muž 3000, dokáže obsluhovat motorovou pilu. V novém vybavení. Časopisem si stoupneš na moje místo a já půjdu kolem tebe pryč, jo? Kde je ten časopis? Já ti ho podám, neboj. Já už můžu. Tyjo, vidíš to? To je nášivka nás, jezeřáků. No, tady mě došlo toho, tak kdo se nějaký nasekal.